už jsme toho zažili se sebou hodně. Teď myslím nejenom my, oko v oko, ale se sebou samotnými. Protože pokud jste aplikovali tréninky na sebe v těch videích, které jste si zhlídli, podívali jste se na ně, tak už se trošičku znáte. Koho jiného byste měli znát dokonale než sami sebe? S kým jiným jste 24 hodin denně? No se sebou. Jak o sobě smýšlíte? A tomuto tématu se věnuje dnešní video. Vaše přesvědčení o vás samotných, o vašem životě, o 5 životních oblastech, vztahy, práce, peníze, zdraví a duchovní rozvoj, to všechno utváří váš život. Podívejte se na to, jak žijete. Jste spokojení, šťastní, máte, co chcete? Fajn, to je skvělý. Já vám gratuluju, blahopřeju a jen tak dál. Ale protože těch 5 životních oblastí na sebe nějak navazuje, všechno v tom vesmíru má řád a má systém, tak když se nám jedno to kolečko v těch hodinách porouchá, ostatní už nepracují tak naplno, jak by měla. Tak podívejte se, jaká přesvědčení o sobě máte, která si nesete z rodiny, která si nesete ze zaměstnání, od kolegů a tak dále, která slýcháte v médiích. Čemu vlastně věříte v tom vašem životě? Má ten váš život nějaký smysl? Když jsme v pohodě, tak smysl najdeme vždycky. Když jsme v nepohodě, zvažujeme. Ta místa nepohody jsou skvělá k tomu, abychom opravdu rozebrali, jak smýšlíme, co s tím můžeme udělat. Já poprosím opět Oksanu a zeptám se, jaké přesvědčení v tvém životě ti bránilo v tom dělat třeba práci, kterou děláš, protože děláš masáže, pracuješ s energií a vystudovala si vysokou školu inženýra. Tak co ti v tom bránilo jít třeba touto cestou? No, protože jsem tak nějak žila život mojí mámy, protože jsem byla přesvědčená, že je to tak správně, je to bezpečné. Co je konkrétně bezpečné? Teda co bylo bezpečné pro tebe? No, bylo bezpečné vystudovat tu školu, nějakým způsobem pak mělo následovat sehnání si jisté práce, že jo? Ale... Takže vystudovat školu, mít na to papír, no, mít titul, ne. A s tím se uživíš. Ale co se stalo, že teda si přešla někam jinam? No, protože jsem už vlastně na magistru zjistila, že to není úplně to, co bych chtěla dělat, co by mě naplňovalo. Bylo to v podstatě furt jenom teorie, žádná jako prakticky využitelná věc. Takže necítila si vnitřní naplnění? Ne, vůbec. Výborně. Takže přesvědčení, mít titul a budu mít dobrou práci a dobrý peníze. Jo? No, přesvědčení z rodiny. Samozřejmě, to bych jistě měla, ale neměla bych vnitřní naplnění, neměla bych štěstí, neměla bych nic. Jak jsi toto přesvědčení přeměnila v to své současné? No, postupně jsem vlastně se dostala ke koučování, to už mě jako tak nějak nasměrovalo, pak jsem se nějakým způsobem dostala k tantře, k masážím, k doteku a tak nějak jsem směřovala. A jaké je tvé dnešní přesvědčení vlastně? No, mým přesvědčením je, že chci dělat to, co mě baví, co mě naplňuje. Takže věříš tomu, co tě baví, to tě naplňuje a podle toho si jedeš dál v tom životě. Máš nějaké své vlastní afirmace, protože samozřejmě i ty jsou důležité pro náš rozvoj. Ve smyslu, spousta lidí si říká třeba tohle nedokážu, ona to udělala, přešla úplně jako maminku tam někde nechala její přesvědčení a šla si vlastní cestou. Ona to dokázala, ale cesta nebyla jednoduchá. Samozřejmě spousty odříkání, spousty vyříkávání si s tou maminkou, že? A bylo tam možná i to přesvědčení, nedokážu to. Změnila to na dokážu to. A to můžeme tím, že si třeba říkáme nějakou afirmaci, mantru, která je mi vhodná a příjemná. Máš nějakou? No, jako přímo asi ne, ale byly tam jakoby věci, že je to správná cesta, dělám, co mě baví,
naplňuje mě to. A ono už stačí, promiň, že ti skáču do řeči, ale ono už stačí, když si říkám, dělám něco, co mě naplňuje. A tam ta energie roste. Dělám správnou věc, věřím tomu. Jo? Roste energie, sebevědomí, sebejistota. Pak už ta cesta může být daleko lehčí. Takže prosím vás, pokud máte v sobě přesvědčení typu tohle nikdy nedokážu, na to nemám. Já jsem vždycky byl tady a naše říkají, že je tohle to pro mě lepší. Vypište si všechna vaše přesvědčení, zlomte je. Opět, měli jsme tady techniku zrcadla, kdy jste vraceli ty věty těm, kteří vám je říkali a již díky nim jste si je přisvojili. Takže teď si je opět ta přesvědčení jenom změňte. Změňte si je podle svého. Ten váš život za vás nikdo neodžije. Já mám v tomto videu plno přeřeků, ale to vůbec nevadí. Já vím, že jsem to dokázala dneska. Přeju vám příjemný trénink a sledujte, odebírejte nás dál. Děkuji vám za vaši přízeň. Vaše přesvědčení utvářejí vaše životy. Mějte se hezky.